nejlepší čas tohoto týmu. Chmel nádrží 17.11 roku 2017 ve všech lapech. Na místa připravte se. Pozor. Na místa připravte se. Pozor. Vypadá to, že to je podobný výkon jako v Drahňovicích, tam to bylo 19-23, dneska v Křisourově o malinko horší, přeci jenom tam na ten předek nám ta voda nešla tak rychle a tím pádem výsledný čas 19,88.